Stále si ho nepamatuju. Ale už je pořád ten samý, takže už první 3-4 písničky, 3 si pamatuju a už to nikdy nevím. Takže uvidíme, co přijde. Ale mám takové tušení, že to bude píseň, která bude věnovaná všem přítomným dámám krásným. Takže doufejme, že to bude ona, že to nebude žádná jiná, nebude to takové fópa.